Strana 35, cvičení 2. Přečteme si zadání. Určete, který obrázek odpovídá leteckému pohledu. Zde je letecký pohled a zde jsou obrázky nějakého sídliště. Letecký pohled je vlastně pohled z vrchu, jak se nám ty domy a ten les jeví, jako trochu na mapě. No, tak abych to správně vybral, tak nejdřív se musím prohlídnout ten letecký snímek. Tam jsou ty domy, ten modrý, zelený a červený takhle za sebou, do takové zatáčky. Tady to tak není. Tady jsou tyhle dva za sebou a e, zelený vystupuje. To by ten červený musel být někde tady a ten by musel být tady. Potom tady a tohle odpovídá. Ale teďka koukám, že je tady jiné pořadí domů. Ačko jsem už vyškrtnul. Modrý, zelený, červený. Modrý, červený, zelený. Aha, tak tady jsou ty dva velké za sebou, a to teda není na tom leteckém snímku. Tak já bych se podíval. Ano, výborně, takže je to B. A víte, co by nebylo špatné, kdybyste se vypodívali na nějaký letecký snímek vašeho bydliště na letecký snímek domu, kde bydlíte, no a můžete to také porovnat s fotografií vašeho bydliště. Může to být hodně zajímavé.